Můj klasický den na soustředění jako trenéra brankářů se moc neliší od toho, když jsme na akademii. Většinou ráno, když se sejdeme s trenéry, uděláme si nějaký společný meeting, kde probereme to, co nás čeká v ten den na tom tréninku, když si řekneme, jaká je náplň tréninku, kdy trenéři budou potřebovat brankáře, kolko brankářů, a podle toho se domluvíme, jak budeme ten vlastně, jak ten trénink bude vypadat. Většinou ta tréninková jednotka pro ty brankáře je od nějakých 20 až do těch 40 minut v té části toho tréninku. Podle toho, co budeme dělat, se jimi brankáři věnujeme tomu v té brankářské části. Například, když máme nějakou střelbu, tak už se chystáme spíše na tohle. Nebo když je zase nějaká taktika, kde jsou brankáři zapojeni do hry nohou, tak ty cvičení jsou většinou koncipované tak, aby tomu odpovídali ty cvičení v tom brankářském tréninku. Samozřejmě se zaměřujeme na ty věci, které se nám vyskytují v sezóně, vlastně zápasové situace, hlavně teďka, kdy to je nějaké zakončení v uvnitř pokutového území z nějaké vzdálenosti 7 až 8 metrů, kdy ti brankáři musí umět reagovat na to, umět se správně postavit, umět řešit samozřejmě i odražené míče nebo vyražené míče, aby to vlastně mohli všechno vlastně v tom krátkém časovém úseku v tom pokutovém území vyřešit. Potom vlastně po tom tréninku, kdy já si ho natáčím, si to nějak já vyhodnotím sám pro sebe, udělám si nějaký z toho nějaký sestřih, krátké video, které potom s golmany probereme, jak ty dobré věci, tak i ty špatné věci. A hlavně to, aby jsme viděli, co jsme dělali na tom tréninku správně a špatně, protože aby ti kluci měli nějaký svůj feedback o tom, aby se dále mohli posouvat, aby to hlavně potom byli schopni přenášet do těch zápasů. Víceméně pro mě ten den končí někdy kolem 11. po 12. v noci, kdy vlastně ty videa uzavírám, ukládám si je sám pro sebe a snažím se potom někdy k tomu vracet, když nám třeba něco nejde nebo jde, anebo když chci ty cvičení nějak zdokonalit, abych věděl, co jsme dělali v ten některý den a aby o tom se mal nějaký přehled. Samozřejmě vždycky je to o tom, že my jako ti golmani podléháme tomu, co to mužstvo potřebuje a k tomu my musíme tak přistupovat, že vlastně to mužstvo, když chce, aby ti golmani byli připraveni na určitou část, musí být a podle toho vlastně každý ten trénink vypadá.